Soy, soy.
Tak jde. Tak jde dál ty šup, nestyč se. Pojď do vzduchu musíš, vyběž se. Vyběž se, zvedni nohy. Ale tam na to okolo to hodí. Ani nemusí dělat to tam sobou. Ty vole, jsi dělal u kočky, ne, starýho? Pojďte se povozit, pojďte se pobavit! Prodloužené jízdy do 50. To se nezastavit, vole! Pojď do vzduchu, pojď do vzduchu zase, pojď! Zastavíš se od tuka verzu, nebojím. A poslední kolo tu žerému. Kde se s tou dostane? Tady tu máš bordel, ne? Tak jako je to. Thank you.